Je tu taková zajímavá věc v životě. Každý z vás tráví svůj čas s nějakým počtem lidí a s určitou osobou tráví úplně nejvíc času, pak s další osobou o něco méně času, pak je ještě jedna osoba. Většinou to bývá 5 lidí, můžeme tomu říkat pravidlo jedné ruky, 5 prstů. Bude to tak, že vy vlastně během svých běžných dní, týdnů, měsíců, jak vlastně žijete, tak trávíte svůj drahocenný čas s někým. Když jste ještě žijete s rodičema, tak jsou to samozřejmě vaši rodiče, váš sourozenec nebo sourozenci, což dá 3, 4 nebo dokonce 5 lidí. Když už jste od rodičů pryč, tak to bude buď to váš partner, nebo manželka, nebo blízký kamarád. A platí to, že vlastně, dejme tomu těle těch 5 lidí, je svým způsobem odraz vašich elementárních vlastností, jaký vy vlastně jste. Prostě ty lidi odráží něco z vaší psychiky, většinou to bývá jakoby něco hlubšího z vaší psychiky. Pak, když jsou to lidi, s kterýma trávíte hodně času, tak odráží něco, co je ve vás, a vy s nima máte souznění většinou na emocionální úrovni, že se s nima cítíte dobře, nebo máte ten dojem, jakoby, že vám vlastně ta jejich přítomnost něco dává. A ono to tak je, oni vám vlastně něco potvrzujou. Oni vám potvrzujou nějaké vaše přesvědčení, oni s váma třeba budou souhlasit, oni vám budou rozumět a oni jakoby budou s váma v souznění, dokud vy budete pořád ten samý člověk, kterým jste. V momentě, kdy se začnete měnit, tak najednou můžete zjistit, že už to není tak, jak to bylo, že najednou si něčem nerozumíte, prostě najednou vás ten člověk překvapí, nebo najednou vám ten člověk přijde strašně negativní, nebo prostě není to to, co to bylo dřív, prostě není tam to souznění, to porozumění, to emocionální zaklapnutí, ta kompatibilita. Co je ale důležitý, je, že těle těch 5 lidí, s kterýma vy trávíte čas, vás zároveň nejvíc ovlivňuje. Můžete si říkat, že ne, můžete si myslet, že ne, ale je to tak, prostě cokoliv po ten čas, který s těma lidma trávíte, cokoliv si od nich vyslechnete, cokoliv vy řeknete jim na základě třeba toho, co řekli oni vám, tak vlastně vaše podvědomí slyší a vyhodnocuje všechno. Když to bude člověk, který mluví nějakým způsobem, nějak se vyjadřuje, tak vás to bude ovlivňovat a vy budete mít tendenci odchytávat a pochytávat ty jeho slovní spojení, ten jeho způsob myšlení, jeho názory. Prostě ať chcete nebo ne, tak vás ovlivní. Vy to jako můžete korigovat. Ale čím víc s ním budete trávit času, tak tím těžší to bude jakoby korigovat a budete se ovlivňovat navzájem. Většinou ten, kdo má jakoby silnější ego, je větší egoista, je si víc jistý sám sebou, tak ten víc ovlivní toho, který si je míň jistý sám sebou a má menší ego. Prostě ta sebejistota může být, ale neznamená to, že když ten člověk je sebejistější, že má pravdu, nebo že je vám jakoby prospěšný v té komunikaci, že se od něco dozvíte, protože ta sebejistota může být vlastně klám, to jako neznamená v podstatě nic, když to není podložený faktama, to, co on říká. Takže představte si, že máte kolem sebe 5 lidí a jeden z nich bude, dejme tomu, úspěšný podnikatel. Druhý z nich bude úspěšný sportovec. Třetí z nich bude úspěšný
vědec. Čtvrtý bude nějaký psycholog třeba. Pátý bude, já nevím, úspěšný prostě muzikant nebo... Jakoby tam nejde o ten koncept toho úspěchu, tam jde spíš o to, jak ten člověk je spokojený sám se sebou, jak funguje. A teď si představte druhých pět lidí. Jeden bude alkoholik, druhý bude nějaký drogově závislej, třetí bude nějaký zlodějíček, čtvrtý bude nějaký prostě traget, který mu se opravdu nedaří vůbec nic, na co šáhne, a pátý bude nějaký prostě člověk, který absolutně neví, co chce, a který jakoby nasává štěstí jenom z druhých lidí, že se vždycky jako na někoho třeba prostě pověsí a bere si z něj energii. Odpovězte si sami, jaký to asi bude mít dopad ohledně toho, kolik času s nima trávíte. Když budete trávit čas s tou první skupinou, tak váš život během 5 let bude úplně někde jinde, než když budete trávit s tou druhou skupinou. Tohle to prostě nejde jakoby popřít. To je prostě ta realita se úplně diametrálně bude lišit. A ono se to nedá říct jakoby třeba v horizontu půl roku nebo roku, ale v horizontu 5 let prostě ta vaše realita se úplně obrátí. Ale ono je to taky o tom, že prostě ty vaši přátelé, ty lidi, s kterýma trávíte nejvíc času, tak to je prostě odraz vnitřku vás. Tudíž, když nejste na té jako úrovni toho vědomí, že se chcete změnit, že chcete jít vejš, nebo že prostě chcete radikálně překopat svůj život, tak prostě jako to nenastane. Vy se musíte rozhodnout, že za určitých okolností, pakliže vám ten člověk nedává respekt, hraje drama, je to prostě egoista, jakoby, který leští ego, který jakoby vnímá jenom sám sebe, tak s takovýma typama jakoby nezávisle na tom, kolik argumentů nebo kolik jako faktů jim prostě řeknete, tak oni si furt budou mlít to svoje. Prostě po většinu času zjistíte, že vlastně ty lidi jakoby si omílají tu svoji vlastní písničku neustále dokola, bez ohledu na to, jaký jsou fakta. Jo? A taky zjistíte to, že to je pořád to samý. Když se třeba s někým vídáte na, já nevím, jednou za týden, třeba jdete do hospody v pátek, v sobotu, tak zjistíte, že ty rozhovory jsou skoro furt stejný. Že ten člověk se nerozvíjí a ten člověk furt zůstává v tom svém mikrosvětě a furt jakoby filtruje ten svět tím svým náhledem. A vy pak, když jakoby zjistíte, že věci můžou fungovat i jinak, tak najednou zjistíte, že jakoby že to pro vás nemá žádnou jakoby hodnotu. Nic vám to nepřidává. A to je právě ono, že vy se musíte jednou dne rozhodnout, s kým ten čas trávit budete, s kým ho budete trávit míň a s kým ho nebudete trávit vůbec. Vy prostě musíte být schopný jakoby udělat rozhodnutí, koho z vašeho života odfiltrujete, s kým omezíte kontakt a kdo ve vašem životě zůstane. A většinou to bývá tak, že odfiltrujete 80% lidí. Prostě, když máte kolem sebe 10 lidí, tak 8 z nich vám pravděpodobně v životě nezůstane, protože zjistíte, že prostě ta hodnota tam pro vás není, že těch důvodů může být opravdu hodně, proč by ten člověk neměl být ve vašem životě. Vy prostě si musíte rozhodnout, kým chcete být a jestli ten člověk vám v tom dopomáhá, nebo jestli naopak ten člověk vás od toho jakoby
zrazuje, respektive vás sráží dolů. A nebo jestli ten člověk je jakoby neutrální, že je to prostě pozorovatel, je inteligentní. A o tom to je, prostě zamyslete se nad tím, kolik času s těma lidmama trávíte. No a co teda udělat prakticky? Buďte připravený ukončit přátelství, buďte připravený ukončit vztah, buďte připravený prostě zaříznout komunikaci s někým, kdo vám neukazuje respekt, kdo není spolehlivý. Pakliže třeba někdo si s váma něco domluví, domluví si schůzku prostě, nebo domluví, že něco udělá, a pak to neudělá, nepřijde na tu schůzku, aniž se omluví telefonem, nezruší to, tak prostě integrita takového člověka je nulová. Tudíž, když to udělá jednou, tak to může být samozřejmě náhoda, zase je potřeba nebejt jakoby fanatik, ale když je to, jako sledujte to, že jestli je to opakující se vzorec chování, když to ten člověk udělá jednou za čas, tak to se stane, že prostě něco do toho přijde, nebo to je normální, jsme jakoby lidi, prostě není to všechno jakoby strojový, ale v momentě, kdy to je opakující se vzorec chování, tak vy vlastně paradoxně tomu člověku pomůžete, když to s ním zaříznete, když to s ním ukončíte, tak on teprve pak nejspíš pochopí, že asi něco dělal špatně a že asi je potřeba, aby se nějakým způsobem změnil. Tudíž buďte připravený jakoby nekompromisně ukončit komunikaci s nějakým člověkem. A může to být i ten nejbližší člověk. Může to být i váš rodič, může to být bratr, může to být sestra, může to být kamarád, který ho znáte 10-15 let. Prostě lidi se měnějí. Lidi nejsou pořád stejný, všechno se mění. Prostě změna je jakoby jediná konstantní pravda v životě. Nic nezůstane tak, jak bylo, nebo tak, jak je. Všechno se změní, tudíž i lidi se změnějí. Tudíž, jestliže samozřejmě se s někým znáte 15-20 let, tak to jakoby hodnotu má, ale nedávejte tomu tu absolutní hodnotu, jakože když ho znám 20 let, tak se s ním přeci nemůžu rozejít. Ale můžete se s ním rozejít. Prostě když ten člověk už není to, co býval, a zároveň vy jste se změnili, tak prostě už, protože tam ta kompatibilita byla, no takhle to bylo třeba před 15-20 lety, nebo před nějakým časem, ale prostě věci se změnily a už to tak nefunguje. A opravdu zdvihněte ten svůj standard prostě na lidi, jako nezvykejte si na to, že s váma někdo jedná bez respektu, nebo že je nespolehlivý vůči vám, nebo že nedodrží slovo. Prostě tyhle ty věci, na nich musíte bezpodmínečně trvat. Prostě buď to s tím člověkem máte vztah založený na loajalitě, skutečným přátelství, spolehlivosti, integritě, a pak, když ten člověk to není schopen a vy ho na to upozorníte a on furt jakoby se prostě nehodlá jakoby přizpůsobit tomu vašemu standardu, té vaší spolehlivosti, té vaší kvalitě, tak se s tím člověkem byste se měli rozloučit. To prostě je fakt a vy právě tím, že máte tu schopnost se s ním rozloučit, tak získáte sílu a budete si vážit víc sami sebe a budete žít spokojenější život bez stresu, protože kdo z vás chce být znovu zklamaný? Když vás někdo zklame jednou, tak je pravděpodobný, že vás třeba zklame i po druhý a po třetí a po čtvrtý, protože on už to má tak v té hlavě nastavený. Ale vy jako přece nechcete být zklamaný neustále znovu a znovu a znovu. Tudíž proto se vyplatí jakoby odříznout někoho z vašeho života, protože vy chcete, respektive vy nechcete trpět. Vy prostě nechcete být neustále zklamaný. Tudíž buďte připravený odříznout určitý lidi z vašeho života a váš život se začne měnit. Další věc, pakliže si nejste jistý, jestli ten člověk, jestli ho chcete ve svém životě, anebo nechcete, nebo to třeba poslední dobou tolik neklape, ale dřív to bylo super, nebo to může být způsobený mnoha důvodama, ten člověk může mít problémy, nebo vy můžete mít problémy a někdy je potřeba jenom jakoby změnit tu frekvenci toho, jak často se vídáte, to znamená, když se třeba vídáte jednou za týden, no tak se začnete vídat třeba jednou za měsíc.
Prostě pak, když ten člověk je kvalitní a má pochopení, je prostě tolerantní, no tak se přizpůsobí, protože on respektuje vás, respektuje vaše potřeby a tudíž pak, když si nejste jistý, změňte tu frekvenci toho, jak často ho vydáte a kolik času s ním trávíte. No a pak samozřejmě jsou lidi, kteří by ve vašem životě měli zůstat, ale věřte tomu, že jich moc nebude. Opět vám bude stačit tady ta jedna ruka, těch pět prstů a možná, když budete mít ve vašem životě pět lidí, kteří opravdu dlouhodobě zůstávají ve vašem životě, tak budete velice šťastný člověk, budete mít veliký štěstí na ty lidi. Protože prostě jakoby narazit na blízký, kvalitní, spolehlivý lidi, co mají integritu, co dodržejí něco, co řeknou, je opravdu, to je výhra. Takže tolik asi na téma pravidlo jedné ruky. Děkuju za pozornost. Pak, že se vám video líbilo, přihlašte se k odběru, sdílejte, okomentujte a mějte se hezky, ahoj.